Milé dámy, vážení pánové, kamarádky a kamarádi, zdravím vás z Ostravy. Tohle je vstupní pozdrav k mému dokumentu ze setkání Extaj, ke kterému dochází jednou za rok v naší krásné zemi. Ahoj. Tentokrát nás kamarádi Bělonožky, Majka s Ivošem, pozvali do kempu Sedmihorky, který se nachází poblíž Turnova. Projít dál na vyhlídku po skalách a podobně, tak můžeme ujít ještě další 3,5 kilometru. To je vlastně směrem Balštejna na Hrubou skálu a z Hrubé skály se sem taky sejde, což znamená na Hrubou skálu to je přes 3,5 kilometru a z Hrubé skály sem to je další 2 kilometry, tak to... Ale povinný to není, jo? Podvečer. A kdo by to nezvládl, Teď jsme se tady sešli skoro už všichni a budeme večeřet a po večeři si budeme povídat. My jsme na prohlídce byli někde v loňském roce, že? A je to tak 3/4 hodiny zhruba. Pane, já jsem vám Co to tak, máte? jak jsem se nikdy neměl. A co to máte? Ne, já jsem se nepsal, jak se máte, ale co to máte? To mám dokumenty z 93. roku, Prosím na kameru, kdybyste byl tak laskav. kdyby... A to bylo ještě psáno na psacím stroji, nikoli na počítači. A to je z našich prvních let, kdy jsme bojovali jako první tajemníci po 90. roce. Tak tohle je z 93. roku, kdy jsem posílal zvací dopis. Tak vám všem zde je ostatním. původ zvacího dopisu. Aha. Tam to funguje, ráj funguje. Bylo to poprvé toho věku, no, jasně, aby se tady dalo To ráj to bylo výborné. Ano, Takže děkujeme Bělonožkám a předávám slovo. Já už jsem dneska kecal poměrně dost dlouho. Někteří tam Asi nebyli. si chtěl ze zadníka Nebudu, přivytáhnout řekněte, kdy se má napsaný text. zapálit oheň, aby se zkusila. Ne, to pořádat kolik je hodin? 8, 59. 59. Ano. Takže ještě minuta. Bývalí, zakládající, musím poděkovat tady naší kolegyni, že vytáhla ze svého archivu něco, co jen tak se nevidí a na co už jsme asi i dávno zapomněli a ve svých archivech ani nemáme. Takže díky moc. Sláva, dorazili i druzí nejvzdálenější účastníci. Mluvčáček s mluvčáčkovou. Autě! Protože nejdřív přivítat. A tady je taková aranže. Zvláštní aranže. Bývalý tajemník ještě jsem, ale býval jsem dokonce tajemník. My jsme sbor tajemnictva českého. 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 Ale to je prudký svah, takže tam jako není nic moc. Ne, není nic moc. To je opravdu, to je krásný klondajk. To je jako u vás. Prudkej slad. Já bych tam nechtěl chodit ani náhodou, protože to už vůbec ne. To je tak ve svahu a je to nádherný, jo. Ale pro tebe by byl dobrý tobogán.
No, my bychom ti tam postavili tobogán, ale museli bychom tam postavit i lanovku. Kdo by ho tahal nahoru? Nejdřív tobogán a pak lanovku. To má.
se doperete. Rád proti tomu benžu, to je šílený. Pro psy nebo pro mě. To je protažný psy tohleto. Zdendo. To je protažný psy, že jo? Ne, škoda. Femikam se to jmenuje. To je pro lidi. To je to femikam. Je to pro psy, akorát to nechci přiznat. Byla jedna dívka chudá. Poctivě se živila. Až potkala bohatýho. Až potkala bohatýho. Kdo to pokazil? Já jsem to pokazil, já se k tomu hlásil. Dvakrát, protože to je důležitý. A poctivost Ano, to je to důležité. Až potkala bohatýho a správně. Bohatý má rozkoš vždycky. A chudej to odnese. Z toho plyne poučení. Tajemníci, spojte Plyne poučení, tajemníci, spojte se. Takže je čím dál větší práce. Čím dál... A sladký dech a oči, kterým patří svatba. Vlasy máš jak hedvábí, když hodíš na polštář, ale já se o tvou lásku ani vděčnost neprosím. Ty děkuješ jen hvězdám, seš věrná jenom jí. Ještě jedno kafe bych si dal. Ještě jedno kafe k ruci nám, než pojedu dál. Tak co, jak je to s těma polívkama? Jeruško, řekni to ještě jednou. Je to moc dobrý. Fajn. A co ty? Má pravdu. Dobré ráno, Sedmihorky. Je sobota, krásný den a vyrážíme na hrad Valdštejn. Korunku nebo dvě, prosím, prosím. Prosím, prosím. Prosím, máš to nějaký prázdný. A kousíček chlebička nebylo by. Nebylo by. A taky byste mohli zamávat třeba. Já chci je zkoušet. Jedem. Tak kdo? Tam stůjte. A vyskočte všichni, no. Hlavně prezident. Ale tam nedávali kafe. Takže
Hřebíček tento hrad založil Jaroslav z Ruštice pro svého syna Zdeňka. Takže Zdeněk si v roce 1304 začíná jako první v historii říkat pán z Valdštejna. A Valdštejnové zde zůstávají až do roku 1380, kdy byli nuceni hrad prodat. Oni totiž schudli. Podle pověsti měli 24 synů a 8 dcer a to bylo i na tehdejší dobu poměrně hodně. Svatého Jana Nepomuckého. Tuto kapli nechala postavit Markéta z Valdštejna mezi lety 1722 a 1728. Markéta si přála zde na Valdštejně vybudovat původní místo a to se jí dařilo. Proto nechala areál hradu vyzdobit sochami svatých. A my začneme zprava u otevřít svatá občanky, jednou rukou se opírá o štit, druhé potom drží o štět. A zde je potom svatý Jan Nepomucký. A zase zahrajeme si hru, jestli někdo z vás uhodne, podle čeho poznáme, co je jeho atributem. Podle 5 hvězd. Nepotkáš, je to těch 5 hvězd. On se totiž dostal do sporu, který probíhal mezi jeho podřízeným. My jsme sbor tajemnictva českého. My jsme sbor tajemnictva českého. My jsme sbor tajemnictva českého. Jo! Ladilo to. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, dva. To je každý úplně jiný, akorát se na to dá počítat do 4. Pavel musí sedět na lavičce, protože by jinak jo? Pavel pořád Dopletu zase s Valčíkem. Já jsem tu logiku toho nikdy nepochopil. Co jsi nepochopil? Taky nedirigoval žádný soubor. Raz, dva. Na zpívání to Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. A nebo raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. A tak je polka. A ve 12 se stejně všechno stejně. Dnešní večer, vlastně ten oficiální večer, kdy bohužel tady ze svého středu nám tady chybí náš milý ombudsman Honza Lisý. Já bych poprosil svého mluvčího, aby k tomu řekl pár slov. Tak, co tomu říct, všichni jsme Honzu znali, všichni na něj vzpomínáme, všem nám to chybí. Známý cestovatel, obhájce lidských práv v naší republice, nezapomenutelný ombudsman,
vycvičitel draků. A zasedání vlády pod předsednictvím našeho prezidenta se rozhodlo našeho milého ombudsmana vyznamenat in memoriam. Cenu prezidenta předá pochopitelně prezident republiky. Prosím teda zastoupení našeho pana ombudsmana, in memoriam, aby převzali cenu. Promiň, že to nebylo ve stoje. Já nemám slov, Nic neříkej. My naopak, já bych vás poprosil, kdybyste povstali a učili chvilkou ticha našeho milého kamaráda. Honzo, ahoj. Hoj. Ahoj. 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 Tak, děkuji. Na zasedání vlády se i rozhodovalo, jestli má být jmenován nový ombudsman. Ale za prvý teda jako našeho Honzu nikdo nenahradí, je nenahraditelný. Za druhý pan prezident jako měl pocit, že by nemohl dostatečně autoritativně a uzurpátorsky vládnout, kdyby ho kontroloval nějaký ombudsman zase. Takže prozatím k jmenování ombudsmana nedojde. Budeme muset se bránit sami tento rok. S Honzou to nebylo jednoduchý. Honza si nedal zase jako, že by nechal vládnout jen tak. No právě. Nejenom vláda zasedala, ale i podhradní plebs zasedal a rozhodl se udělit 2 zlaté medaile. Pozor, pozor na kytaru. Tak jo. Paní prezidentové za andělskou péči, vytrvalost a stálou podporu prezidenta. A samozřejmě pan prezident taky obdrží zlatou medaili za statečnost, výdrž a umění zachovat si humor. Jo. Prosím, mluvčí. Děkuji. A opustil nás ten Honza Lisák, opustila nás i čtvrtina našeho prezidenta, tak 4 minuty ticha. Čtvrtinu prezidenta. Jak máme být ticho, ty? To se ti fakt povedlo. Já se těším, až budeme jmenovat čtvrtinu prezidenta. Jako doplněk, jo? Jestli ji ponesem na zlatým polštáři. A má stále na paměti, že i na radnici platí, co je v domě, není pro mě. Tajemník musí předpokládat, že pan radní nikdy nečetl žádné zákony a mnoho zásadních věcí je mu naprosto cizí. To trvá. Mzda tajemnictva českého budiž vždy úměrná jeho významu, to jest maximální. Nejméně však 25 000 korun a to bylo v 93. roce.
Za šesté, tajemník nemůže být prohlášen za orgán ani v případě jistých pochybností. Tajemník, pokud mu to umožňuje zdravotní stav a věk, relaxuje zdravým pohybem na zdravém těle. Tajemníku pomíjí své funkce ni zisk, ni slávu. Tajemník může být odvolán z funkce pouze na vlastní žádost nebo Mezinárodním soudem v Hágu. Tajemníci a tajemnice všech obcí, spojte se. Schváleno při slavnostním promočení dne 22. měsíce dubna leta páně 1993 na Institutu pro místní správu na panství Konopišťském. Tak souhlasíme všemi hlasy. Radio Jerevan, dotaz. Je možné se milovat 6krát za noc? Odpověď, samozřejmě. Polární noc trvá 6 měsíců. Pan prezident Sejdou se maminky mluvenou porodnici kulturní vlož. a dohadují se, kdy Tak porodili. jsme si to užili. Všechny rodili 25. Jen jedna rodila 29. Proč odpovídá? Já na tom školení nebyla. Skot si zaplatí cestu přes La Manche na francouzském pobřeží vidí vylézat z moře potápěče. Skot, kdybych věděl, že se to dá přejít pěšky, tak bych býval nejel lodí. Řekni to. Pojď chcát. Pane doktore, to je tak sugestivní. Já se vždycky pochčím. No člověče, to se musí zahoužvit. Tak mu řekni, že už jsi byl. Tak přijďte za týden. Přijde za týden a říkám, pane doktore, je to horší, než jsem si myslel. Lehnu do postele, usnu, dutím lesem, tma jak v prdeli, měsíc svítí, přijdu na tu paseku, tam sedí ten trpajzlík na pařeze a říká, pojď chcát, pane doktore, já jsem se zahoužvil, já jsem řekl, už jsem byl. On řekl, ale nesral, ale nesral. Tam gasty, oblečený v saku, lajsku, vystyknutý. Oni mu říkají, čiči, co je, že jsi takhle vystrojený? A on říká, ale byl jsem na svatbě. Říká, jo, a byl se ženil. Pán si bral tchýni. Takhle už se snívá a jde uklízet hřbítov, zavírat a tam najednou z jednoho čerstvého rovu takhle ruka a hlava a tam já jsem tady zahrabanej a ten hrobník se na něho vydiví a říká, ale blbě. Kde se pod kopy se co dejká, je tak rád. Čví tam pod koní a voní ty já. Kousno zazvoní, jak dolinou je hrát. Sám žiju na ní i plání. Zelený. Tam jdeme s pilou, proud řeky nám. Já měl svou milou a moc jsem o ní stál. Až přišlo psaní, ať na ní nečeká. Prý k čemu lhaní, a tak jsem zůstal sám. Panenka, která by mě chtěla,
tady byla taková panenka, která by mě chtěla syna vychovávat, přitom panou byla, která by mě chtěla syna vychovávat, přitom panou byla. Kdybych já ti měla syna vychováti, přitom panou míti. Kdybych já ti měla syna vychováti, přitom panou míti. Ty by si mě musel tolik uděláti, do dřeva netíti. Ty by si mě musel tolik uděláti, do dřeva netíti. Vážení, raz, dva, tři, čtyři. Na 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 na. Včera neděle byla s Katěma, včera byl hezký čas. Bez Katí, Včera neděle byla s Katěma, za týden bude zas. Nikdy bych nevěřila, s Katěma, že se to může stát. bez Katí, Včera neděle byla s Katěma. za týden bude zas. A pravil pozadej, zkouší říku barvy a ďáblo odpírej. Když jsi musel se postavit své, tak já to vyčtvám a nekonečnou oblohou. To správně znamená. Hippie a hej, Tak kopni do tvý bedny a tam slunečka. Jsou dlouhý schody do nebe, štreka daleka. Do nebeskýho páru já suchu v krku mám. Tak kopni do tvý bedny, ať na cestu se dá. A vítah všechny bedny, pod whisky vypí. Postavil bych malej dům, na louce ukrytý. Postavil bych malej dům, z okna koukal ven. Zastal bych tam zběl, zastal bych tam ven. Tak kopni do tvý bedny a tam sluneč čeká. Jsou dlouhý schody do nebe, štreka daleka. Do nebeskýho páru já sucho v krku mám. Tak kopni do tvý bedny, ať na cestu se dá. A lidé oni říkají, že je láska nestraná, ona za mnou potkají, jediného srdce má. Na toho, kdo klidí vzal, jen by nocí čekala krásná Vánová jara. Ten, kdo klidí na mě vzal, odešel svůj uklíkal. Diana má v srdci žal, žije v věčných vzpomínkách. Předstírány bed nesmí, pláče v nocích bezmocných. Krásná Váhová Diana. Vyplují bárky a lodí do moří. A slunce kladé jak níž s každým úsvítem pány se znovu doří. Jediný zpěvá se pouze vodou lají, moře jim nohy umývá. A modré dávky je lákají, se
Ještě doplním teda jako tu informaci o tom, že jsem se snažil s Evou odpoledne natočit interview, ve kterém by bylo jasně řečeno, o co šlo, co se vlastně stane. Ona to odmítla, takže poneseme oba dva následky za to, že to odmítla a já to budu interpretovat teda v tom video fotografickém souboru, který vydám později a to se budeme divit. To teda jo. Teď bych tady potřeboval mít Honzu Lisýho, aby tohle projednal. Protože měli bychom jasně určit, tak jak to bývalo, od kterého roku nebo od kterého našeho setkání je alkohol polehčující nebo přitěžující okolnost. To nepijem, to chutnáme, jako to je to, co žena nikdy neví, že se chutná, ne chlastá, chutná. My si nalejeme skleničku vína, mně vystačí ta sklenička na celý večer a oni vypiju celou láhev. A já si ji jenom vychutnávám. A Dani, kde je zdroj toho Calvadosu? Zdroj už právě není mezi námi. Ten už se tam někde raduje s Lisákem, protože můj strýc, kterému předloni bylo 60, tak oslavil v srpnu 60 a v prosinci nám umřel. Ano. On měl špatný srdíčko a oddaloval tu operaci, ten bypass, a oddaloval to tak dlouho, až na to doplatil. A on právě jako co nejlépe mu v životě šlo a v čem dosáhl opravdu kvality, protože vysokou školu nedodělal, v podstatě jako starý mládenec, sice velmi oblíbený, velmi společenský, ale prostě ani tu děvčicu si nedovolil, ale Monika vždycky říká, ten Vašek, on byl fakt jako vždycky hrozně takový jako chytrý poslední dítě mojí babičky a hodně se do něj vkládalo nadějí. Hele, to musel být tak sympatický chlap. Sympatický byl velmi, to jako jo. A on to je škoda, že se s ním nemůžeme setkat. Toho, že fakt měl výborný cokoliv vypálil. A on si na tom i hodně zakládal. Já jako oblíbená neteř jsem jako dostávala každoročně k Vánocům, ale jinak pro všechny, jo, takový, když někdo chtěl třeba koupit, nebo tak, no, já mám málo, byl špatný rok, špatná úroda, ale něco málo se po něm jako ještě v domečku našlo. No, ale Dobré ráno, milí přátelé. Je neděle a je tady čas. no to by bylo úžasný. Jo, objednáme si tam lázně. Telefonicky byl kontaktován nepřítomný Jirka Hořánek, který přislíbil zajištění Expai 2027. Tam se nám nechce, nám se to nelíbí, tak si určitě nějaký plán B a uděláte to někde jinde. Já se urážet nebudu. Rozumíme. On to tam znal 2 kilometry. Jo. A těším se na setkání. No fajn, taky. Čau, ahoj, ahoj. A je to vyřešené. Úřadující pořadatelé nám zamávali z balkónu na rozloučenou. Děkujeme moc za účast na přípravě této organizace a ať se ti daří všechno, hlavně ať si zdravá. Děkuji. Dobré. To není všechno, Není. Někdo musel držet kasu naší akce, že jo? Takže tady máte. Děkujeme. A aby, protože to jsou ještě mladí, že jo, a mládí ráno hraje.
A Ivošku měl velmi mnoho starostí, tak pro relax, aby si mohl zahrát. No to je hezký. Já jsem chtěla posledy, bych vám všem chtěla poděkovat za to ocenění, Honzovo, za vašeho ombudsmana a mého, že jo? Protože jeho jako to právo se mu vždycky líbilo, bohužel se nemohl ho dokončit z nějakých těch politických důvodů, ale pokračuje a jeho práci, kterou dělal po celý důchod až skoro do posledních dnů, tak pokračuje ten vnuk, syn Moniky. Hezky. No, tak to je teda hezký. To dělal vlastně pro všechny obce, nebo skoro všechny obce a města v Karlovarském kraji. Taky to prosím. Jo. My vám moc děkujeme za to, že jste nám poděkovali. A jsme hlavně šťastní, že jste sem všichni trefili a že jste to tady našli. Budu se těšit, že příští rok přijdu po svých, alespoň částečně, a budeme se moc těšit na další rok. No, my děkujeme Janě, že ho přivezla. No, děkuji. Starala se o něj jak Janě, opravdu. Vidíte, jak jí nad hlavou problikává ta svatozář, jo? Já si to zase vyberu jinde. Zase ne, že si někdo vzpomene, že nás své volně opustí. Na všechno musí být podpis a povolení pana prezidenta. Jo. Hlavně Janu poslouchej. Jak oni drží spolu. A mohl by někdo přednést něco podobného, ale říct hlavně Janoho poslouchej. To si tady nikdo nedovolí, ale Protože by tady příští rok nebyl, viď? třeba, no. I bez povolení. Tak šťastnou cestu všem domů a čauky na přes rok. Zbor. My jsme zbor. My jsme zbor My jsme zbor. tajemnictva českého. My jsme zbor, My jsme zbor. my jsme zbor My jsme zbor tajemnictva českého. My jsme zbor. My jsme zbor tajemnictva českého. My jsme zbor, my jsme zbor tajemnictva českého.